Hele, tohle video sponzoruje NordVPN, tak jen abys věděl. Ne, já jsem dostala nový Facebook, ne! A F! Ne! F pro tebe, tak to bych nechtěl. Já jsem se tak modlila, že ho nemám, že co to je? To je nejhorší věc na světě. To vypadá, jak by někdo vytáhl. Vypadá to docela dobře, ale nefunguje to. Není tady někde možnost jako to? Nastavit si ten Facebook zpátky. Jediný, co ocením, že má dark mode. Oh my god. A proč to přišlo? Proč to přišlo tak jako blesk z čistého nebe? Proč mě třeba neupozornili? Jako, že by ti měli poslat e-mail? Milá Štěpánko. Jo, já jsem si v klidu tady psala před hrou, vypnu to a najednou to zapnu a ty vole. Haha, nice, já mám it. Easy. Tak teď už jsme napůl vyhráli, doufám. Jak se dala Kali? Třeba mápečko, Cassiopeia do Pajka je sebevražda, Rice taky, Zoe do Morgany je nesmysl, a ne. A hry se mohl vzít. Taky už máte dost nekonečného strachu a nejistoty. Bojíte se, že se někdo nabourá do vašich dat, nebo že vás někdo sleduje? Tak s tím už je konec! Přichází absolutní trhák roku NordVPN. Stahování, nahrávání, brouzdání po internetu. To vše anonymně a bezpečně. Nikdo z nás nejsme Jolanda a nevidíme do zabezpečení stránek, které chceme navštívit. NordVPN zakryje a chrání vaše data i případnou identitu. Nemusíte být hacker, abyste potřebovali kvalitní VPNku. Naopak, ona vás před nimi chrání. I veřejné sítě jsou dnes plné nebezpečí a to my nechceme, to opravdu ne. Kvalitní VPNka vám však zajistí bezpečí v každé hipster kavárně na světě. Mimo jiné se také můžete na tajňáka jak největší gauner koukat na Netflixu na seriál, který není povolený pro vaši zemi. Nikdo už nemusí vědět, co vyhledáváte, odkud, proč a nabízet vám na základě toho model hvězdné brány v lidské velikosti. Data, které vyhledáváte, dokonce nevidí ani váš provider, takže se nikdy nedozví, pokud ho máte v plánu podvádět. A vy volejte a objednávejte. NordVPN můžete mít již nyní. Ne za 10 euro, ani ne za 4 eura, ale již za 3 eura a 15 centů měsíčně. A to se vyplatí. Ne, to byla jenom taková srandička. Teď vážně. Používat VPNku je dneska už naprosto běžný a já sám jsem se naučil používat VPNku jako herní vývojář a máme na to právo, máme právo se chránit zkrátka. Takže kdyby si náhodou zvažoval, že nějakou koupíš, tak budu jenom rád, když mrkneš na tenhle link a když případně zadáš můj kód, dostaneš k tomu i nějaký dáreček. Teď už si užijte zbytek videa. Level 2 gang? Zatím dělá docela typický trouboviny. Bože, co to sakra. Ale tohle bychom vyhráli. Máte ho v zádech, jo? Ale portí vám to chytí do zadní. Oooo, ty seš smurf! Ty seš smurf! A tam běžím taky, ale mám to daleko. Není, to otočíme. Co dělá ten trouba? Proč to beknul? Proč to beknul s tou Kamil? Co to dělal? Proč nešel dál? Teď mě viděl, jak jdu po řece. On trefí stun a řekne si, no jo, na to kašlu raději. Teďka vám začne roamovat nejspíš ten Pike, jo, by the way. Nice. Dobrý fight, příteli. Nevadí. Nic se neděje, že zemřel. Tak teď to intí, ale. Tam nebudu dřív, když prýzuju linku a hlavně, když nemám hůčku. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Jsi divný. Dobrý den, pane ex-napihý. What the fuck? Co to je za rundown? To
Tohle už nezahraju teda, ale... Triple kill pro Pajka, seberte aspoň z toho pláty, no, oni nás divovali pěti, že jo. Jako je to 3-2 a seberou možná celou věž, takže vy z toho musíte vymlátit co nejvíc. Ale zas tak špatně to nedopadlo na to, že jsme byli 3-5. Oh fuck, tak to jsem pojebal. Ty vole, já intim. Ty pičo, já tak intim. Tak nic, FF, go next, go next, go next, já jsem netrefil nic. První Ečko, miss, R1, miss, Qčko, miss, R2, miss. Já jsem myslel úplně všechno. Se mnou se to sesypalo jak lavina, ty vole. Ale to je dobrý, furt v pohodě, musíme zabít toho Wukonga, ten jungler je fakt trumpeta. Akorát teď má lepší skóre, ale furt je to trumpeta. Dělá furt to stejný co minulou hru. A škoda, že jsme tohle netrefili. Další hra FF? Ne. Žádný jakový. Teď se budeme snažit, týme. A pak společně otočíme nějaký teamfight u Barona a vyhrajem. A pokud ne, tak si odneseme spoustu cenných zkušeností do dalšího zápasu. Okay. Vedle. Dobrý, máme pick. Tím se asi spokojíme, ne? Vedle. Nice! Pěkný. Okay, nevím, co se tam stalo, já jsem se uměl tu backline, ale pak jsem dostal odchycí od někoho z keře, takže jsem to musel backnout. But how? No, jak se to asi mohlo stát? On tady farmí. Ty vole! On tady farmí. At least we secured wolves. Playground objectives. Říkali, hraj okolo objektivů. A Cole zněl jasně, soupeř chce vzít vlky, nesmíme jim je nechat. Nejdu fightit jako, já nemám životy, že jo, co tam dělá. Co se děje, boha jeho? Zastav tu vejvu! Proč se nezastavuješ vejvu? Ta vejn mohla zabít ty miniony, díky kterým by nemohl soupeř pušovat. A ona hodí tumble do keře a den se... Oh, ježišmarja, ty hry jsou tak těžký.